Dneska máme web a tím pádem už nejsme závislí na nějakém cyklu vydávání publikací anebo prostě informací do nějaké tištěné podoby, ale máme k nim vlastně online přístup během několika málo vteřin. Proto je to vlastně paradigm shift, to je jeden z důvodů. Na počátku, jak určitě všichni víte, když jste tady dneska byl urychlovač, to znamená, respektive u urychlovače seděl Tim Berners-Lee a pracoval v CERNu a v roce 90 přišel na to, že by bylo dobré, kdyby se prostě nechali sdílet akademické práce. Na urychlovačích pracují akademici, ty píšou nějaké práce a on prostě si říkal, že to trvá dlouho, než se prostě ta práce odfaxuje nebo se pošle prostě poštou. Tak vymyslel web. To znamená, že zavedl 3 důležité koncepty a to je technologie, tohle, tady ty 3 zkratky, které tady vidíte, to URI, HTML a HTTP. Ale budeme tu technologii zmiňovat tady v té přednášce opravdu jenom jako z vrchu, aby jsme se nezabředli do protokolu. Nicméně, on tedy tenkrát vymyslel URI, což je Universal Resource Identifier, respektive URL, což je Universal Resource Locator, což vlastně čímž může, nebo mohl, nebo čímž docílil, toho, že vlastně mohl, a teď jsem se do toho zamotal. Proč to URI vymyslel? Vymyslel ho proto, že potřeboval mít ty akademické práce někde vystaveny. K tomu vymysleli HTTP protokol, kterým se ty práce prostě posílají po síti, na bázi request response a tak dále. A měli napsané HTML, vymyslel nějakou první verzi značkovacího jazyka, která uměla tenkrát v podstatě to tlusté a v podstatě to kurzíva. Nicméně už to byl průlom. V podstatě akademické instituce od té chvíle a uživatelé vlastně v těch institucích si mohli začít vyměňovat informace v reálném čase, v podstatě velice rychle, byť teda ty linky tenkrát nebyly na úrovni našich megabitů, které máme dneska všichni doma. Nicméně tady se začala psát historie webu, určitě to všichni víte. Co bylo předevčírem? Předevčírem byl web 1.0. Budeme to číslovat, všichni to číslují, lidi rádi číslují, potřebujeme se asi vždycky nějak jako ujistit, že jsme zase v tom dalším kroku, že jsme udělali nějaký pokrok, takže na začátku se tomu začalo teda až později říkat, že na začátku byl web 1.0, což z hlediska uživatele a z hlediska toho, jak uživatel interaguje s obsahem na tom webu, to znamená s elektronickými dokumenty, s obrázky a se vším, tak to byl vlastně tradiční model toho, jak se šíří informace, to znamená, že to byl broadcast. V podstatě na webu byl převážně autorizovaný content, obsah, budu motat anglická a česká slova, doufám, že vám to nevadí. O některých věcech neumím moc mluvit v češtině. Byl vlastně autorizovaný obsah a bylo to tedy tradiční médium ve smyslu nějakého broadcastu, nějakého vysílání. To znamená, že lidé seděli doma u počítačů a v podstatě chodili na stránky a tam se na ně koukali a přečetli si to, co jim tam někdo jiný napsal. S tímhle obdobím od roku 1994 do roku 2001 se v podstatě pojí termín internetová bublina, která vznikla proto, že všichni byli hrozně opojeni tím, jak ten web nás krásně všechny spojuje a jak tam bude všechno a jak se všechen biznis bude dělat přes web a jak nepotřebujeme nic placeného, protože se nám stačí vybudovat pořádný brand a vlastně to celé uživíme z reklamy. Takže se takhle těch 6 let nebo 7 prostě víceméně, jak si, abych tak řekl, vařili peníze, vyhazovali se oknem a byly to miliony dolarů a potom to jednou splasklo. A to bylo v roce 2001 a od té chvíle vlastně nastala doba útlumu. Tenkrát tomu ještě nikdo neříkal web 1.0, ale doba útlumu nastala až do vlastně času webu 2.0. V souvislosti s tím webem 1.0 je zajímavé to, jak se vlastně, jak byla stvárněna uživatelská identita. To je dneska důležité, je to dneska takové velké téma na webu, že uživatelé, k tomu se dostaneme, že uživatelé mají právo si svou identitu nosit sebou a tak dále, to si k tomu dostaneme. Nicméně, ve webu 1.0 vlastně uživatelská identita byla velice chabá. Bylo to vlastně jméno, telefon, mailová adresa, kterou uživatel zadával vždycky do nějaké webové stránky, na nějaké serverové adrese a musel ji vždycky zadávat znovu a znovu podle toho, na jaký server se připojil. A
tyhle data o té identitě byly vlastně uloženy na tom serveru a nebyly veřejně přístupné. Veřejná prezentace vlastní identity byla pouze pro experty. Moje maminka by to nezvládla, protože prostě k tomu bylo potřeba umět HTML, CSS, FTP, aby se to nahrálo na server a tak dále. Jedním z prvních takových jedna z prvních služeb, kterou by se dalo označit za social networking službu, dost možná byly GeoCities, které vám vlastně umožňovaly přes webový interface nějakým způsobem si udělat jaksi chabou webovou prezentaci a tím pádem vytvořit svoji virtuální identitu, nějak se prezentovat navenek. Jinak samozřejmě se rozjel celý ekosystém jaksi internet service providerů, kteří hostují stránky, firmy u nich zadávají, i jednotlivci u nich zadávali a zadávají do dneška a tak dále. Ale důležité je to, že tam vlastně byla bariéra pro toho uživatele v tom, aby vytvořil nějaký obsah na tom webu, aby někam něco nahrál. Tak, včera, tam to bylo předevčírem, tak včera jsme měli web 2.0, on teda je pravděpodobně i dneska, ale potřebujeme to nějak rozlišit. Ten se datuje od roku 2004 až 2007, kdy na O'Reilly Web 2.0 Conference Silicon Valley O'Reilly v podstatě nazval to, co se teď děje na webu, nebo co se tenkrát dělo na webu Web 2.0. Web 2.0 vlastně znamená, že web je nástroj pro sdílení informací a kooperaci nad nimi. To znamená, že uživatel už není jenom pasivní vlastně konzument informace, ale stává se aktivním elementem v procesu tvorby té informace. Už není závislý na tom, jak si na nějakých autoritách, jako je CNN.com nebo iDnes.cz, ale může si vlastně napsat svůj vlastní blogpost sám. S tím se pojí zajímavá věc, což je definice Web 2.0 služby. Těch definicí je několik, ale taková, která mě se jako hodně líbí, protože dost odráží tu podstatu toho vytváření, toho obsahu, je ta, že Web 2.0 služba je služba, která vlastně jejíž kvalita roste s počtem uživatelů. To znamená, jestli znáte všichni YouTube.com, což je že, na sdílení videa, služba na sdílení videa, a kdybych ji používal já sám, tak není tak zajímavá, jako když ji používají miliony lidí na celém světě. To znamená, že ta služba tím, jak má velkou user base, tak tím roste její kvalita, roste její content, obsah, který na té službě je, roste vlastně hodnota, kterou ta služba má, a potom tedy vlastně jenom z videí, které vám tam lidi nahráli, takovou službu můžete prodat za 1,6 miliardy dolarů Google. Ovšem samozřejmě s tím faktem, nebo to tvrzení, že s počtem uživatelů roste kvalita služby, platí pouze v případě, že je ta služba dobře postavená. V okamžiku, kdy máte na tom webu v podstatě miliony nějakých příspěvků, ať už to jsou obrázky, videa nebo blogy, a nemáte tam jakoukoliv možnost navigace, vyhledávání a nějakého filtrování, tak se ta služba nefunguje. Důležitým, a k tomu se ještě dostaneme, důležitým aspektem taky je, že ty Web 2.0 služby, alespoň v počátku, od toho roku 2004 až do nedávna, a vlastně pořád mají vlastně do jisté míry, nebo velká většina z nich, nebo velká část z nich má atomickou funkcionalitu. To znamená, že sami o sobě jak si slouží jenom jednomu účelu. Prostě ty Web 2.0 vývojáři se poučili z dob Webu 1.0, že už nebudou tedy spasovat, že nechtějí spasit celý svět, ale že si vyberou jeden use case, na který se tedy zaměří a který naimplementují v nějakém jaksi rychlém sledu, aby měli prototyp a mohli jít za investorem, kterým do toho nalije peníze. Takže oni v podstatě ty Web 2.0 služby do jisté míry fungují tak, že máte službu na social bookmarking nebo na ukládání vašich oblíbených linků, bookmarků. Máte službu na sdílení videa, máte službu na sdílení fotek, máte službu na blogování a tak dále a tak dále. Řada z nich má opravdu jaksi atomickou funkcionalitu a řada z nich sama o sobě nemá ani moc smyslu, jako například Twitter, ke kterému se ještě asi dostaneme. Další věc, kterou bych tady rád zmínil, je vlastně otevřenost toho Webu 2.0, což je jaksi nový koncept, ono je to do jisté míry asi převzaté z open sourceových komunit, ale hlavně v podstatě, když se vytváří Web 2.0 služba, tak se k ní udělá otevřené API. To znamená, že to nám umožňuje, nebo to tvůrcům té služby umožňuje, aby se kolem té služby vytvořil velice rychle ekosystém, pokud ta služba má jaksi nějaký smysl a nějaký potenciál. Protože to API používají ostatní jaksi
inženýři, developři, uživatelé a vlastně jsou schopni s tím API interagovat a co